Tady bych Černocha neviděl v tom rohu, ale... Proto mám ten Night Vision. Ah, proto mám baterku. Kobe! Suspect, suspect, dolů, pičo, lidi! No, tady se hodí ta Night Vision, protože tady je fakt jako hovno vidět. Je tam další suspect nebo civil nebo je co šlo do té malé budky, co to zmrt. No je tady civil. Sorry, ty pičo. Vnitřní měl být čisté, takže... Covid. Ale vevnitř, bez trapy, chodí tam asi civil, ty pičo, a bez zbraně napravo. Pořveš, bracho. Neřvíš, a kdo ti co dělá? Jdem? Nebo jak? Ruce nahoru, ve. Jo, to zamknul. Nevím, kdo to večnul. Však jdeme z baku, jsou to dvoje dvere. Kde? A teren. Co? Jdeme z těch tam. To ve Matěj! My, čeká, my tam čekáme čtyři jedních dveří a jdeme se tím, kdo tady cíká sám, vole, to je... Byl jsem. No jasně, vole, pojďme s dveřma, vole, kde zrovna trape, hovado. No však to jde. Musíš jít defuznat. U nás se zabít, víš to všichni. Get on the ground. Hands up. Put your head. Hands up. Je to vaše. Dám. Dopravo. Úplně vpravo nikdo není podle mě podalcně. Ani no. Doufám. To se líbí, kámo, jak tady fakt pět lidí řve policie. Co blbnete? Já nevím. Kdo tu rozbil ty světla, vole? Ale bez trapy je tam civilista napravo. Co, kurva? OK, tak mi to otevřu úplně do kořán, protože já nemůžu to. Hej, proč jste rozbral ty světla, vole, jenom ať vím, vole? Moc na vidění použij. Braško. To je jaký Ukrajinec, podle obličeje. Bacha za dveřma hnedka pán, vole, s uzinkou, vole. Chceme to dát na SK, nebo ne? Dostal už někdo z vás, tak hele, jinak bych dal takhle pěkně o dávku. Já čekuju ty další dveře, co tam jako z toho vedou. Buďme optimisticky, toto na SK nedáme. To prostě hned za dveřma borec, vole, tak ti to povím, s uzinou. No tak už není, ušel vole někam, vole, na kebab, čo nevím. Ježiš, no. Zmizel, takže nevidím. Jo, bez trepky teda, já jsem to zavřel hned zase, nevadí. Hoš, jo. Dobrý. Bude nalevo někde. Ne, jdu pravo tím pádem, do toho ateléru. A do toho otevřeného sajera je to tady. Jdu za tebou, jdu za tebou. Bráško, au. Dobrý, jdu jsem se. To je docela hezký. Že se mám postřel, teďka. Jestli je málo, tak je to ještě furt dobrý. Tady je civil na druhé straně. Tady používá moje zrcadlo. Ty pičo. Musíme pro ty dokumenty do kanclu. Ale tady čistý, úplně čistý, je tam čistý. Je to vaš. Tak proč já vypustím akvárko jenom? To prdele! Počkej, no můžu stavit si do hrba, tak běž. Kdy jme? Tak běž, běž úplně třetí, vole. Já mám štít a jdu před poslední. Nechce, aby mi to poškrábali, že? Ale nezavíkejte to furt. Je tam borec akačkem, vole. Nalevo. A víc nevidím. Tak to odvečněte někdo. Kokos, vole, nevím, proč tam dává odces. Nalevo, jo? Jdu. No, tamhle nalevo, au. Parkante. Macha, nalevo, otevřený dveře. Napravo civil, zdává se. Vemte mu někdo to AKčko. Jo, to není civil, pičo, to je suspekt. Tipek nahoře, jo, to seš ty, okej. No, jako má kalacha, vole, odhozené oborec. Máte zrcadlo někdo? Jo, ty máš brokovnice, aha, no. Mám, vole, ale počkej chvilku, já jsem se někde ztratil trochu. Pozdě, už jdeme. Alfa samci.
Get on the ground now. Talk reporting. Roger, entry team. Great work. Keep going. Aha, tam je cvič. Zpátky, zpátky, já to mám tu. Hands up, above, hands up, down, okay, drop your knee. No, jsme tady, aha. Jdeme nahoru nebo kam? Ještě tu je garáž velká. No. Rozmýšlím, kde se k ní dostaneme. Ne, potřebujeme... Potřebujeme ještě ty dokumenty. No, oni jsou tu garáži. Dobrý, akvárko je prázdný, dobrý, tady war crime jsem udělal. Tam je civil tady zatím. Se ten civil nezastaví, tak ho prostě popravím, pičo. To já si myslím, že tam byla trepka, no, že to u něj jde to. Pičo, dvakrát pažbou, vole. A ty jsi nahoře? Jo. Piči, kde je ten týpek? Tady byl týpek. Pičo, vole, to trepka tam není. Otevřené jí dveře. Já jdu pravou tím pádem. No, tady všichni. Kde jste všichni? Tady jsem u tebe. Já jsem zlikvidoval trapku. Já jsem kupne nebo to. Je tady střeba. Šel jsem doprava v té garáži, jo, takže... Grim je bacha, vole, oni tady nejsou. No, určitě tady nahoře jste vy už, v pohodě. Vy jste byli kolem toho... Vy jste šli kolem toho... Teďka dva tady jsme sami, hele. Ne, tady jsou borci, pojď. Trepka, nevíš? Pouze mluvíme. Ale horní patrol asi clear. Ale našel jsem dokumenty, nevím. Je tady frajer, vole, je tady cilvista nějaký, vole, nahoře. Utěj pneumatik. Horní patrol by mělo být čistý, ale nevím, kurva, kde jsou ty dokumenty. Je tady civil blíka na ně, jo? Nevím, kde jsou ty dokumenty. Jo, ale počkej, já tam skočím za ním. Okay. No se pádá taky běžka, kurva, že spawnout. Ne, to je nebude joy. Venku jenom v které piči. Kde ten parchant? To tady je. Pohlavek, pojď. Ah, oh, tak nic, škoda. Škoda. Hodil jsem mu tady hlavu, ale k nějakým zrzlým těm. Barelům. Ale co zar. Pojďte pro ty dokumenty teda. A kde jsou? Tam jak jsme mysleli, že je civil, takže zpátky. Ne, druhá růmka. Jo, ta. Já jsem iba kontroloval, víš? To je kulečník, vole. Police, hands up! Arms outstretched! Get down, I wanna see hands! Down on your knees! Hands up! Drop your knees! Collecting evidence. Uf. Dobrý, ještě bude, musíme nějakého tvé suspekta zabít. Zabít? Jo, ne, jo, nebo zabásnout, no. Radši to druhý teda. To je čistý, ale nevidím dál. Otevři? No tak po otevři. Bacha. Jo. Au! Já jsem potřeboval, vole. Tvoje hlava. Macha, otevírá dveře. Kde vrtvoly tady jsou? To vidíme dveřma tady vpravo. Ty vpravo kutíme až potom. Jsou zamčený. Okay. Tady se zdává civil. Jo. Peru. Hajzle jeden. Jo, to je nic zimu. Pohlavek půjč. Mám tady otevřený dveře, jo? Po otevřený čekám. No tam vběhali. Tam vběhali asi dva. Tady to je čistý u mě. Tyhle jste jsou. Tím pádem to je potřeba. A prvý pocit. Pacha! Kurva, vole! Já mám štít, vole! Je dole. Je tam týpek, má nějakou automatickou... Je dole, zabil jsem ho. Pičo.
The suspect has expired. Musí to někde být, vole. Talk to element. Má tu zbraň. Já jsem mu to vzal. Aby, já vidím. Pítlík. Že to je nějaká anarchie, vole, co to je? To je nějaký retard, vole. Ti drát, tě... To dva je. Čeká, píknu toho vpravo tím pádem. Jeden je ostra pravá, napravo od tebe. Jo. Za autom ti napravo. Ten nalevo vychází ven, nalevo dveře otevřený. Levor minus. Má tam... Přebijem, došlo na vole. Máme ty mrtvýho policistu, hele. Básnu tady toho, co byla? Dobrý, no, zabil jsem toho, co zabil policajta. A u pičo, kdo mi tam hodil flashbang? Já jsem tam stál za těma vrky, já se bál tam víc, jo. Doslova to... přede mnou tady to kolega koupil do hlavy, jo. A já jsem tam vešel a borec furt čumal do těch dveří na vás, jo. Já jsem to odklidil poměrně. Ale furt nám něco schází. Reportil jste tady ty... borce? No vím. Jo. Furt nám něco schází, jo. Asi pas. Já, vole. Ještě je suspekt nějakej. Už tady jsou zavřený dveře. Ještě suspekt a ještě pasta. Jo, suspekta jsem našel asi, jo. Horné podchodí jsme ještě nedali, či? Tady mám jednoho. To co vzdává. Mířím mu na šišku, kdyby něco zkusil. Ještě civile někde. A suspekt. Tady, asi. Ale nevidím vlastně, mají být. No tady jsme byli, už to je garáž, jenom zezadu. Takže někde je chyba. Horné podchodí jsme ještě. Tam jo, se to pokázal, no. Jako, je možný, že jsem co přelídl, ale zemá. Čo jsem to zmlacený za dva. Jsem úplně za tom, že existují ty lights taky. Já pičo mi dám, vole! Jsem rád, že Glock, vole, na klikání střílí, vole, rychleji, než kurva na MK na půl, vole. Jdu nahoru na schody, jo? Takže já vypustím ta akvárka, ještě trochu víte, které by umřou. Dobrý, použiju můj imaginární optivand. Trepka nám chybí ještě jedna, nebo ne? Mhm. Tak bacha, no. Bring order to chaos, tam chybí, hele. Jo, aha, týpek už tady klečí, ve. To je jasný, já jsem to čistil, že to mělo být čistý. Takže právě nevím, někdy se stala chyba, ve. Co já vím, tak tady je někde nějaká debilní růmka, kde nevidíš dveře, když mají zaplý noční. No nevím, no. Tak nic, myslím, že to je zrovna ta růmka, kde máš ten camlight. To mají. Jak zkontrolujeme všechny dveře, jestli jako jsou trapky pryč. Ale suspekta zabijem, nechci riskovat, že zabije on mě. Může to být jak civil. Já se byla zastřátil, tyjo. Ty nevadí, každopádně dostane. Jo, tak to není upočatosti. Počkej, píknu to, kdo byl? Já si myslím, že už je minus, vole, jsem... Parchaderen. Dobrý, jo, máme to. Můžete jste mu dali, vole. No, dobrý. To koukaj na ty díry v něm. Co to má, pičo? G3A3. Ty kokot. Chci taky. Se hrozně líbí, vole, že to auto, pičo, prostě neprostřelí, vole. Pič, nevíš, co to je za značku? Ještě nevíš, i ty ilumináti, koukej. Ještě mám furt chybí zajímavé. Civík, ale už tu nejsou... Co, neutek nám na spawnu na zpátek? Dělej rádi civíci. Police, put your hands up!
Nemůže sem vůbec být ten civil? Jo, může. Šmara, kdo tady dává ty bríče pojevaný, ve? Nevím, na spawnu není. This is the police. Hands up. No, procházá kreténě za celou půl. To je taková věc, co se mi tady jak nebaví na tom, tyvo. No, hlavně nemůžeš nic sprintovat, že jo? Jako pořádně sprintovat. Pořádně, no. Tady máš jenom to rychlý cupidání. Tady máš, jo, normální chůze je to, když jdeš na záchod a víš, že to stihneš a ten polosprint je prostě, když víš, že to je na hraně. No, tak snad je zbyt realistický, hele. Jako jo. V realitě taky hodinu prostě nesprintuješ. Jako aspoň, že to je realistický, no. To tady jdu vypustit tady tu jejich nádobu na pití, bude, tady nebude nikdo pít. Já, ty to máš taky ule smluvuje, taky nemůžu nikdy otevřít. Nemáš ikonku, že? Nemám, no, a nemám ani na ten, na... To se stává často, no. Jo, anebo jsem mohl i druhý modu dva. No, nevadí. já se tady mohl ani vykopnout, ani pikloknout právě. Bere denoši. Tak nahoře nebo kde je ten chuj? Co je, more? Jsou nahlášení všichni? Your connection to the host has been lost. Děkujeme! Tak mi to takzvaně odpojil. Kámo, jenomé... Ahoj, oči z toho Night Visionu! A tohle z toho náhodnou situace, to se mi vyslouši, že se stávalo pořád, ale že se tam hledalo. Víš, nemáš žádná CETčku i monitoru. Ne, já jsem si dal v reálu, víš, náš Dvíženov, jak jsem čumal do monitoru. Těběk. LCDčko, na čeho mám rád, tyve? Najmout divadlo? Nějaký normální monitoru, ne, 20 let stavím. Ty vole, nebo mám najmout divadlo, až mi to tady vole ukazujou. Ohala. A je to. To byl ten tým jednáho těch pneumatek, jo? Jo. Okej. Okay. Šulin jeden. No. Mission complete. Pro tu chvíli opustím. Potipajeme. Nedej to trefe do štítu, ale... Jsme to fanfárově a to někdy. Super, super, díky. Hej, já už pomeru, dík za hry, chlapci. Jo, taky díky. Friendly fire. Čo byste by zabili? Ne. Ne. Dobrý chlání.